čau, já jsem Vaša Chaloupka a vítám vás v Českých Budějovicích. A dneska se tady koná první ze seriálu akcí s chaloupkou na vodě. Tak se na to pojďme podívat. Topkal připravil pro děti spoustu aktivit, her a soutěží. Nejvíc mě tady bavily hry, které tady byly nachystané. Very nice, super! Den s chaloupkou na vodě. Byl tady i amatérský závod, my jsme se ho s Vášou tak trochu taky zúčastnili, bylo to sranda. Neváhejte dorazit například třeba do Brandýsa nebo do Hinkova. Čekají nás workshopy, čeká nás závod dvojic amatérský, čeká nás charitativní závod Pustkačku. Já si myslím, že to bude super den a moc se těším, až tam uvidíme. Ahoj.